Martinické mistrovství České republiky ve skocích mělo opravdu napínavý závěr. Do finálového kola nejtěžší kategorie jednotlivců postupovaly pouze dvě dvojice s nulou na bodovém kontě a očekávalo se, že se pořadí může ještě pořádně zamíchat, což se také potvrdilo. Dvě chyby z druhého kola musely hodně mrzet Jana Štětinu, jelikož s Gilordem S dokončil třetí parkour stejně jako ten první bez jediného trestného bodu. 8 trestných bodů v součtu jej nakonec zařadilo na pátý řádek výsledkové listiny. O 2 body méně měl po 2 parkourech Josef Kincl, ale z G Pleasure DD připsal ještě dalších 8 a nakonec se musel spokojit s 8. příčkou. Nad očekávání dobře si vedl Marek Klus. Ten s Largem nepomýšlel na žádný extra výsledek, ale dařilo se mu jak ve čtvrtek, tak v neděli, kdy nechyboval a obdržel 1 bod za čas. V sobotu měl sice jednu chybu, ale celkových 6 trestných bodů znamenalo skvělé 4. místo. Třetí nejlepší výkon předvedl Kamil Papoušek. Ten se v sobotu rozhodoval, kterého koně vezme do nedělního vyvrcholení a nakonec dal přednost Varnesovi, přestože s ním měl jednu chybu. Bezchybného Great Feelinga však chtěl vzhledem k jeho nízkému věku a menším zkušenostem pošetřit. S Varnesem dokončil Papoušek v neděli bezchybně a v součtu 4 trestné body stačily na bronzovou medaili. Naopak Ondřej Zvára s Kimmerem závěrečnou část soutěže po chybách nedokončil, stejně jako favorizovaný Aleš Opatrný postupující do nedělního klání s Karmanem. Vícero chyb v neděli zaznamenala také Kateřina Veselovská. Ta se s Čelánem S propadla na 10. pozici. Za to Tereza Veselá s Valachem Ferrari vybojovala krásné 2. místo, když ani jednou v mistrovské soutěži nechybovala a připsala si jen 3 trestné body za překročení času. V medailové umístění původně doufal i předposlední na startu Sergej Motygin. Připravila jej o něj ovšem nečekaná komplikace. Na parkouru si vedl výborně. V závěru jízdy však přišlo zaváhání, kdy Klisna Kasar při obratu na vodní příkop zatáhla na překážku mimo pořadí a jezdec jí v tom již nestihl zabránit. Po jejím překonání byla dvojice ze 3. kola mistrovské soutěže vyloučena. Vladimír Tretra s Gangstrem vstupoval do martinického kolbiště jako poslední a mohl již jet relativně na pohodu. Jako jediný jezdec v tříkolové soutěži nezaznamenal žádný trestný bod a zaslouženě tak slavil titul mistra České republiky. Z Martinic si odvezl hned 2 zlaté medaile, neboť byl zároveň členem vítězného jihomoravského týmu.